Dobrý den, rádi bychom vás pozvali na školení s názvem Vzorové správy o revizi, které se uskutoční dne 16.9. v Brně a 7.10. v Praze. Na školení se zaměříme na to, jak správně provádět revize a jak má vypadat správa o revizi. Nepůjde o teorii od stolu, ukážeme si praktický postup krok za krokem, tak, aby odpovídal požadavkům norem a předpisů. Školení je určeno hlavně pro revizní techniky, a to napříč všemi oblastmi, od bytových domů přes průmysl až po staveniště. Přínos má i pro vedoucí týmu, auditory nebo techniky správy budov. Účastníci získají jasný a ucelený postup, podle kterého zvládnou revizi i správu bez zbytečného dohledávání. Probereme také, jakou dokumentaci je potřeba mít a co dělat, když chybí. Každý účastník navíc obdrží tištěný sborník s příklady zpráv o revizi, který je možné získat i samostatně. Na školení lze využít benefit sleva ve výši 300 korun. Přihlásit se můžete přes naše webové stránky www.lpe.cz. Těšíme se na vás na školení.